bude štafeta Ústecké akademie plaveckých sportů. Ta poplave ve složení Adéla Hrdličková, Veronika Popovičová, Anna Opatřilová a Sára Schönbauerová. Na trojce bude štafeta Slávie VŠ Plzeň. Poplave ve složení Aneta Hrabačková, Klára Panírková, Anna Horvátová a Markéta Šímová. Na čtyřce Lokomotiva Trutnov, Radka Stoklasová, Eliška Šutriebková, Valerie Bricknarová a Veronika Hůlková. Na pětce Slovan Karlovy Vary, Nikol Harmašová, Viktorie Meruňková, Karolína Juštíková a Karolína Kotlánová. A na šestce poplave štafeta plaveckého dílu Kralupy nad Vltavou ve složení Veronika Laurová, Viktorie Mostková, Alžběta Čiperová a Eliška Škrábalová. Děvčata na obou stranách. Jsou připravená. Takže můžeme. Ještě nám tam dobíhá poslední štafeta, takže chvilku počkáme. A pomalu budeme startovat 4x50 metrů volný způsob žaček. Po druhém úseku to vypadá, že zatím jsou ve vedení Kralupy. Za nimi děvčata z Karlových Varů. Takže jako první doplavala děvčata na dráze 5 Slovan Karlovy Vary. Za nima druhá budou děvčata ze Slezslávie VŠ Plzeň.